budou to 3 roky, co za mnou přišel brácha se švagrovou s pro mě do té doby neuvěřitelnou prosbou, jestli bych jim nenatočil svatbu. Ač to pro mě byla obrovská výzva, protože do toho dne jsem si natáčel videa jenom sám pro sebe, na sociální sítě a pro radost, tak jsem se rozhodnul tu výzvu přijmout i přes veškerou nervozitu a veškerý strach, který jsem z toho měl. Týden před svatbou jsem koukal na YouTube na svatební videa, abych vůbec věděl, co tam mám dělat a co natáčet. A ten den jsem měl v ruce 100D od Canonu, setový objektiv 18-55 a plastovou 50. A ježíš, jaká byl nervózní ten den. No byla to velká výzva, ale nějakým zázračným způsobem to klaplo. A video jsem udělal, sestřihal a docela sklidil úspěch. V návaznosti na to kamarádka, která se vdávala hned ten rok, tak mě poprosila taky o video. Tam už jsem šel s 2 foťákama, tam už jsem měl 6Dčko, 2. A tyhle ty 2 videa odstartovaly vlastně kapitolu v mý tvorbě, kterou do té doby jsem vlastně ani netušil, že by mohla se odstartovat. A poslední 2 roky se řídí rodinná dovolená podle toho, kdy nemám v létě svatby, za což jsem hrozně rád. A ten prvotní, ta nervozita a ten strach z té první svatby úplně už vymizel a už loni jsem si celý rok ty svatby neskutečně užíval. Hrozně mě baví sdílet tam tu radost s těma lidma a dokumentovat ten den a uchovávat asi ty vzpomínky pro ty lidi toho jejich velkého dne. Hrozně mě to baví a chtěl bych tohle tu tvorbu toho svatebního videa posunout samozřejmě ještě furt dál a dál, protože furt si nemyslím, že bych byl v tom nějak jako úplně dobrý a je tam spoustu věcí, které prostě potřebuji zlepšit a zapracovat na nich, ale je to nějaká cesta, která mě neskutečně baví a užívám si to. A zítra mě čeká další svatba s Vaškem Křížkem, Vašek to bude fotit, já budu dělat video, takže se na to těším, věřím tomu, že to bude další super den a další skvělá svatba. A jsem za to rád, že jsem tehdy na to bráchovi a švagrovi kejvnul i přes ten strach, který jsem z toho měl, protože to otevřelo tuhle tu nádhernou cestu, po který teďka jdu, a věřím, že ta cesta bude pokračovat dál. A občas je dobrý prostě překonat nějaký ten strach a tu výzvu přijmout, samozřejmě s určitým respektem a pokorou k té dané věci nebo k tomu danému projektu, protože člověk přece jenom by neměl slibovat někomu něco, co ví, že nedokáže nebo že na to nemá, ale přes tyhle ty věci, přes nějaké zkoušení, přes známí třeba a takhle, se k tomu dá dostat, no. A je to pak radost. Já se jdu dobalit na zítra, abych byl zbalený, všechno připravený, a nabít všechny zbylé baterky a dopiju si kafe a zítra tam vyrazím. Tak si užijte víkend, mějte si krásně a já se budu těšit v pondělí. Čau.